Danuše Bittnerová. Co s tím dneska všichni máte? No tak je to co jste takové... dělali v tom zákulisí? Jak jste říkal? To se... Jak ulatíte? No. Ne, tak je to takový drobný dáreček, no. A taky tam pro nás nic jinýho nemají, ale tak to nic. Jo. No. To je zlá doba. Zlá doba. No jo, tak Miluše... No u Krause tam, no nic. No, my jsme se bavili v režii, že nemusí být vždycky čtyři hosti, že klidně prvního můžeme střihnout, jako. To není problém. Já tě tady vítám, tady prvního hosta. Miluše Bittnerová, skvělá herečka. Byli takový herci tady kdysi v minulosti, který vypadali jako Jean-Paul Belmondo nebo Alain Delon. O vás se říká Marilyn Monroe. Říkalo. To je první věc. Ten první host taky kdysi říkal, že doba pro gentlemany, že neskončila. Jo. No, no, říkalo, no. A to bylo jako fajn, nebo? Jo, to bylo moc fajn, jako to člověka samozřejmě potěší. Obzvlášť, jako když tak vůbec nevypadá a když ho lidi porovnávají s někým takovým, jako je ikonická Marilyn Monroe. Já jsem vždycky říkala, že ona se jako otáčí v tom hrobě. Víte, jako když to slyšela o té Bittnerové, takže... Ale to je přesně to český, že jo? Český Belmondo, česká Marilyn, to je česká Čína. To je prostě... Česká Čína, no. No jo, no a tak je to pryč, naštěstí už, tak dobrý. Že my jsme říkali české Belmondo? Ne, rovnou Belmondo. No já jenom v tom případě český řízek, přitom je to rakouský, že jo? Ano. Mimochodem, kdybyste chtěli didaktické okénko, můžu vám říct, kdy vzniknul řízek a jak se dostal k nám? Ano, já tě potom hezký. Doporučím do pořadu místo pana docenta Olivy. Škoda, ale... že tady nejseš. Mimochodem, Oliva, to je zajímavý strom. To bude hezký večer. No, prosím vás, ale ta blondýna, tak to zase má své výhody, ne? Můžete mást tělem, tak dobře barvou vlasů. Mátla jsem, ano. Dřív jsem měla jsem takový pocit, že mám vyšší IQ a že jsem docela i vzdělaná a tak. A normálně je po porodu, což znamená před rokem a půl, tak skončilo tohleto matení. A já opravdu nevím. Jo, já opravdu, já si přečtu návod, tak si ho přečtu si jako ho... Jako třeba na pračku nebo na něco no, technicky. Pračka to už je ne, moc. Ne, nějaká jednoduchá dětská hračka pro břecinku. Hřeben třeba. Hřeben. A teď jo, a oni tam napíšou, že ho máš vzít nějak do ruky, něco s tím, ne, znova přečtu, nevím, dám to manželovi, ten zas nevidí, jo, proto je se mnou, jo. Jasně. Takže, hele, a tak my nevíme a čekáme, co s tím udělá ta rok a půl letá dcera. A ta to zapojí. A ta to zapojí, samozřejmě. Ta to nejdřív volí, že jako odnese, schová a pak to zapojí. Jasně. Takhle my si žijeme. No ale tak a co jste předtím tedy? Protože já vím, že jste jako ovládala integrály a Korán studovala. Jo, no. Tak... Korál? Korán. Jo, Korán. Takový, vedle. Tady furt něco slyším šumět. To je od vedle. Jo. Z té sedačky. Jo. No, jak já jsem hledala a četla, jo. Má opravdu máte nastudovaný Korán? Korán? Nemám nastudovaný Korán, snažila jsem se studovat Korán. To jo. Ale nedošla jsem nikam jako k nějakým velkým znalostem. Jenom jsem potřebovala nějaký určitý základ, protože jsem hledala Boha, no. To je ale strašně zábavný pořad. To. No jasně, to mě právě zajímá. Já vím, že jste hodně hledala toho Boha, to mě, a to jste zkoušela různý? Já jsem se představoval, jak jste jako v té kabince třeba hinduismus, ne, buddhismus, ne, taky nesedí křesťanství. Jo, a to je... Hele, islám. No a jo, a tohle si prostě dovolí právě ty lidi z Jičína, jo. A to je ten problém, vy to nevíte, ale toto je rodák z Jičína. Já jsem sice taky se narodila v Jičíně, ale jsem z Hořic. A mezi Jičínem a Hořicema je taková jako mírná, ale opravdu droboučká rivalitka, něco jako Praha, Brno. A tohle ty urážky a ponižování, já kdybych to bývala věděla, jo, no, tak jsem se připravila nějak. Jo. No. Ne, tak já jsem z Prahy, já jsem Jičín jenom jako tam občas hostoval. Ale je to znát, příbuzný, jo. Je to znát. No ne, ale tak, no, a tak Korán to je, ale ty těžký nenastudovat. No samozřejmě, no tak ale jakákoliv takováhle, jako jakýkoliv náboženství je přece jako ne těžký, ale je to složitý studovat. A proto je to zajímavý a jakýkoliv filozofický názor, je zajímavý, jako teda, jo, ale jo, je zajímavý. Jo. No, ale tak jo, tak to skončilo, tak jsem to kdysi dávno se snažila a
Ne, mě ještě zaujalo, že někde jsem se dočetl, že ano. I třeba konspirační teorie a tak dále. Jo, to jsem taky milovala, no. Jo, jedete v tom. To ne, jsem se chtěl zeptat, s tím covidem je to jak? No, tak hele. Kdybys věděl, klidně se zapoj, odkud to je, ale... No, já mám výbornou konspirační teorii, kterou potom paní Milušce, my jsme si potykali už. Kterou Milušce pak krásně vyjevím. Jenom tak mimochodem, když jsme u té jako filozofie, ty, když jsi z Jičína, tak teď už naprosto chápu, proč máš toho Rumcajze na bradě. A, přesně tak, ano. No, jo, teď jsem to říkala, to prostě jako, to nezakraješ. No, ale počkat, pozor, mě ty konspirační teorie baví jako... Rychle, že to smažou. Ne. No. No ne, tak právě. Mě tak... to baví jako, že si to přečtu, ale ne, že tomu věřím, pro Boha. Jo, takhle. To ne, no tak jako jasně, že jsem ochotná říct, že Elvis Presley někde žije. Proč ne, že jo? Ale že je země placatá, to země nedostanete. Jako tomu nevěříte, co jste studovala? Jo, vy máte damu, jasně. Právě, no. No ne, a takhle to máte damu, to jsem nestrefil od boku. Mám, ano, mám krásný titul MGA velké, jako magister artes. Takže nikdo neví, co to je za titul. Můžu ho dávat kamkoliv a vypadám, jako že jsem studovala americkou školu. Mají to MBA, tak já mám MGA. Jo. Já nevím, budu to mít v titulcích tady v tom pořadu? Jasně, MGA, no, zase napište to do titulku. MGA, Miluše, MB. Jakoby tak nějak by to mohli. A co vás zavedlo na Zíčína na damu? Je dlouhá to cesta. Byla no to já si myslím. To bylo jako... Je to asi hodina autem. Jako jo, tak jela jsem vlakem Hořice Ostroměř Jičín, tam si myslím přesedalo právě na Prahu. Jo. No, za tři dny byl člověk v Praze vlakem. Přesně, udělala jsem zkoušky, ty taky byly nějaký třídenní a zase jsem jela domů a oni pak říkali, přijeď. Tak jsem přijela a přišel spolužák, který hrál v Jesus Christ Superstar. Nehrál jste tam tak? Nebo nehrál jsi tam? No, to je dobře, protože tam se všichni nadkazili žloutenkou. Fakt? No, a ten... Já jsem slyšel o jiných chorobách, který se tam roznášel. Třeba kornatění jater se tam hodně roznášelo. No, ale tak tenhle ten spolužák žlutásek přijel na vodu, protože... A to měl už tu žloutenku, nebo? A měl tu žloutenku a přivez nám ji. Takže my jsme nemohli nastoupit do prváku velmi dlouho, protože jsme byli žluťáci a museli jsme být v karanténě. Tenkrát to byla katastrofa, to jsme nebyli takhle zvyklí. Připravený, teď, no. Že jo. A já si pamatuju, jak jsem byla tenkrát u svého kluka Hradci a volala se mámě domů a máma úplně vyděšená a říkala mi, Milunko, tak právě volali, co ty si na té vodě s tou svojí školou dělala? Byla tady hygiena, sebrali nám ručníky a nádobí, okamžitě přijeď. No a já jsem se taky trošku lekla, to ne, že ne. A byla to žloutenka, no, takže v pohodě. Takže dobrý, no. Jo, dobrý. Jo. Takže a udělala jste damu, chápu, takže to je takový základ jako z toho, co si z toho pamatujete. Ano, tomu, jako no, rozumím. No, ale vy jste byla asi, jsem slyšel, maminka byla učitelka, ne? Ano, maminka byla učitelka v mateřské školce. Takže přísná výchova asi. Velmi přísná výchova. Je. To jo, my jsme byli velmi vychovaní, já vůbec nevím, kde se to zvrtlo. No to jsem se chtěl zeptat, opravdu. Protože to, co se vypráví do dneška v Jičíně. No? I v Hořicí. No, to možná i dál to došlo, je. No jo. Hele, i v Pardubicích by si vzpomněli. No jo. A to byly 2 měsíce absence ve škole. No, no takhle, jo, no tak... Takhle všude Jičín vás znají, kromě té školy. Já jsem doufal, že tyhle hříchy z mládí jako se nikam nedostanou. Ty jsou promlčený no, a nejlepší. No. A on na chatě a nikam nechodil, tak to je jasný, o něm se tam nemluvil. Ne, to je, o tom se nemluvil. No ne, ale vy jste nějak nechodil. Ale jo, no tak jako klasika. Vy jste měla prázdniny prý od září do června. Ale já jsem se fakt snažila přijít do školy, to ne, že ne. To já jsem šla, já jsem vyšla v 7:30, že jo, na 8 ve škole s těma zastávkama, tamhle na cigáro, u vodotrysku, tamhle. No a teďka potkáš někoho, že jo, a on říká, hele, dneska do školy nejdeme. Říkám, proč? No, dneska není dobrý den. No tak jo, tak není dobrý den, tak jsme si sedli. No, na čaj, že jo, neměli peníze, jak jsme pili ten čaj celý den. No, to bylo hrozný vlastně. To bylo vlastně smutek za tím, že škola je... Smutný, jako, no, a ta škola tam to běželo, oni se naučili tolik nových věcí, já nic. Jenom kouřit, trošku šlukovat trávu, nebo takovýhle prostě nesmyslný věci, no. No. Jako... Ale odmaturovala jsem. To jste některý předměty ale viděla poprvý, ne, u té maturity. Ty jo, no. Že jo? To je pravda.
bylo to překvápko. A víte, z čeho jste maturovala? Jo, byla to čeština, dějepis. A holotropní dýchání. No, to taky. Angličtina a občanka, no jasně, občanka. Já jsem to hrála na tu filozofii, že vím. Jasně. Prostudovaný Korán. No. Ale jak nevíš, mluv o Koránu. No jasně. To hlavně dneska se tak jako napoděje. Jo, právě, no. Takže vlastně odtamtud se dalo jít jedině na tu Damu, chápu. Prakticky jo, no. Jo. No a tak ale skvělá herečka, dokonce jste říkala, že byste zahrála všechno, akorát vás do toho nechtějí obsazovat. To jsem neřekla. To já bych nikdy o sobě neřekla. Opravdu ne. Jako já nezahraju absolutně všechno. Já třeba mám problémy se zvířatama zahrát. Jo. Co vám nejde? Jo, jako... Že třeba Matěj je dobrý herec, že by vám... Jako Matěj je výborný herec. Já. To, ano. Já nevím, já teďka se snažím vlastně s dcerou, on má rok a půl, takže se jí snažím zabavovat, jo, a je to vlastně hrozně těžký, protože je málo dětský tvorby, jo, co se týká těch klipů a hudebních vůbec... Jo, pozor, o tom bych přemýšlela. Tvorbu tam... pro děti by začaly. No jo, ale pozor. Vy si myslíte, že jsem, jako, že ta kariéra moje je úplně někde jako v pytli, jako jo? No, kdyby náhodou. Takhle, kdyby náhodou. Tak tam je díra na trhu. Ne, a teďka třeba písnička Starý farmář farmu měl, jo? Mm-hmm. A to je průšvih, jo? To, když se najdete na YouTube, tak zjistíte, že tam je prostě opravdu velmi málo povedených klipů na tuhle písničku. Je tam klip, kde zpívá asi 5 dětí, takový jako cvičený opičky a nespívají moc dobře. Čiperkové. Čiperkové se to jmenuje. No. Ale je to strašný. Strašný. Já mám 2 dcery. Ty to strašný. Pak je taková... Připravuju remake. Ale v angličtině a s Glennem Hughesem zpěvákem. Tak to je v pořádku, pozor, to je v pořádku. Pak to je nějak jako jedna divně animovaná. No a když chci s ní zpívat, jo, a teď ti předvádím tu kravičku, mně to moc nejde. A jak to děláte? No právě. No kdybyste to dělala... Že dělám jenom bubu, jako jo. Ale já tam nemám ten prožitek. Bubu, to se pak bude bát? Ne, ona má pro strach uděláno. Je to moje dcera. Jo, to zase pozor. Takže vy trénujete tím, že zpíváte? Taky. A jak to teda je, když zpíváte bubu? No, bubu sem, bubu tam. Bu sem, bu tam, všude jenom bubu. No. Nechceš dát druhý hlas? Ne. No, ale jako tam... Ale hlava, ramera, kolena, palce, to mám rád. Je dobrý, to je dobrý. No. Ale pozor, existuje teďka teda jako... A vždycky si pletu, ale oči, uši, pusenost. To mi jako fakt, nejde. No, já tam furt... A to 2 děti jako máš za sebou? No. A že si to plete? No. Aha. Já si pletu jejich jména, takže... No jo, ale to je po 2 porodech. To vlastně začínám chápat. Přesně, ty mi dali zabrat ty porody. No, jasně tak. Ale ty hormony se rozhodějí, furt to není no, pořádku. Jasně, do dneška jsem se ještě nesrovnal. No. To mi povídej. No, přesně. Já jsem úplně mimo. No já to chápu. No, ale mě třeba i rozpláčí. Já se rozesadím. No, ale mě občas rozpláčou hrozně divný věc. Třeba, právě... moment, jaký? No a právě, to jsou ty dětské písničky, jo. Tak buď mě to rozpláče, že to je tak strašně falešně, že se to nedá poslouchat. A nebo jako Štístko a Poupěnka. Ale oni opravdu jako jsou moc dobrý. Jako v zásadě jsou úplně nejlepší tady v té republice. Mají asi 15 milionů shlídnutí. Kolik máte vy? Z Manky bez nic. Takhle. Kdyby jsi vzala úplně všechno, co se týká Monkey Business, mě, Terezy Černochový, Romana Holího, JAR dohromady, tak furt by to ještě nebylo 15 milionů. Mm, jo. A oni mají jako pár písniček a jedna je taková dojemná, jo, která se jmenuje Od malinka. No a to je... A co dělají ručičky už od malinka, umí dělat pacipac jako maminka. No a mě to dojímá normálně. Ne, to je jasný, to chápu. Já. Ale zase ale... teda takováhle maminka teďka jako, jo? No, Magor. No. Ale tak vy jste si dala na čas, ne? Abyste jako rodila no, právě, až jako už jako dospělá žena, abyste jako nepodléhala tady no, těm no, přesně, jako, ale já jsem možná někde vzadu tušila, že to bude taková jako změna, že právě jako k tomu musím nějakým způsobem dospět. A mám takový ty věci, které jsem si myslela, že mít nebudu, že třeba to mluvení v tom množném čísle. Jo, on už to tady předved Matěj, ale jako... Já to chápu, já už to začínám mít taky. Jako to, že třeba, tak co jsi dělala odpoledne? No my jsme byli na procházce v parku, tam jsme se najedli. Ne, najedli. Jedla jenom malá, protože já jsem sebou nic neměla. Jako, jo. Ale ještě třeba neříkám, kakali jsme. Ne.
ale... Když se povede. Ale... No, ale já ještě mám... jsme nezačali s nočníkem. Jo? Já. Ale nejkrásnější to je, protože taky, že když jsme s rodičovstvím teprve začínali, tak člověk taky hledá občas na internetu. Takže když zabrousíš do těch, jako, těch různých chatů, těch, to, tak tam je tohle to úplně jasný. Jsi Mimi Bazar. Už jsme Mimi Bazárky, už to, tam už to, to je jako jede. Jo. Mimi Bazar. Tam holky, chodíme i my bez dětí. Teď jsme se... Lovit? Ne. Pobavit se. No ne, ale tam jako všechny tyhle ty věci, jako už kakali jsme a stolici už máme normální. Já nevím, co všechno tam jako jede, ale nejdál je, už nám přišly alíky. Což jako říká, alíky, alimenty, víš? Jo, alíky. Jo, ex-manža poslal. Přesně, tak už holky, konečně nám přišly alíky, už jsem toho vola dohnal. To jsem tam přešvachtala teda, no. No. A tam jsou ale krásný novotvary, to je pravda. Já to miluju. Jako, že jo? To je manža, že jo, to je super. Manža. Příťa je taky super. Mimísek, jasně. Co jsem nevěděla? A to mě teda jako velmi zaujalo slovo mudra. Mudra je doktorka, prosím vás, jo. Jo. Ale ta, která říká, že by se měli nechat očkovat. Jo, tak. To jsou ty zlý mudry. Zlý jo. Mudry. Jo. Tomu nerozumějí, to zase pozor, jo. Jako... Hele, ale mimochodem, jak jste se bavili o tom rozpakávání se, jo. No. Já se přiznám k jedný teda strašlivý věci, ale mě bylo asi 13 nebo 14, že vrcholil v českých televizích seriál Dallas. Jo. A to už někteří mý spolužáci poslouchali třeba Sex Pistols. A já, když zabili Bobbyho, tak jsem brečel jak malý dítě. Vy pláčete u čeho? Kromě Mimíska teda. No tak teď pláču u všeho, to je pravda. Teď jo, teď mě třeba i reklama občas nějaká. A víte, že ale nepláču u vás? Já vás sleduju a vy jste to mě jste ještě rozplakal. No tak vidíte. No. To nevím teda. No ale tak asi si užíváte, ne, takhle těhotenství, takže jste to nechala takhle. Takhle těhotenství já jsem si zrovna moc neužila, já jsem měla velký štěstí. Mně odešlo koleno, takže jo, já jsem štěstí. Si v těhotenství zkoušela, jaký to je jezdit na invalidním vozejku. Asi 4 měsíce, bylo to moc fajn. Zjistila jsem, že po Praze se absolutně nikam nedostaneš, jakože to je fakt jako průšvih. No a teď už si to užívám, no. Tak je to fakt, jo, je to nejvíc, no. Jo. Jo, to je. Ale někdy jsem četl, že máte šikovnýho tatínka, že pomáhá, myslím tím tatínka asi malý, jako by manžela, že se dost vodně naučíte, co se týče toho mateřství. To mě zaujalo. Jo, to úplně... Takhle, jako ale on kdyby, hele takhle jo, kdyby měl prsa s mlíkem, tak by byl lepší matka než já a vzhledem k tomu, že už je dokojeno, tak vlastně už je lepší matka než já. On je dobrý, no, on je opravdu jako šikovnej. Jo, ale... Jako v čem? Jako v tom starání se o malou. O mě se za stolik nestará, ale o malou hodně, no. A jako co s ní dělá? Všechno. On si s ní hraje, chodí s ní na procházku, přebaluje, krmí. To třeba mě ne. Dobře, takže manžel je zaměstnaný malou a vyděláte co? Já se na ně koukám. Jo. A dojímám se. Pláčete? No. To máme takhle rozdělený, je to fajn. Jo. No. On je taky spokojený teda? Moc spokojený. Jako, on to má teda takhle, kdybyste se ho zeptal, tak se koukne nejdřív na mě a já udělám se šťastný a on řekne, ano, jsem šťastný. Takhle ale jako má fungovat manželství. Takže jako v Severní Koreji nemůže se stěžovat. Ne. Jo. Takže manžel je šťastný. A vás trošku netrápí, že jste třeba neměla to děťátko, když jste byla menší? Mladší třeba, ve 20, že jo? Dneska to je trend, jako ty holky se snaží dřív. No. Jo, tak teďka můžu říct, že mi to je vlastně líto, že jsem neměla dřív dítě a že možná bych jich stihla víc, jako, no, těch dětí. To už by pak nezvládnul tatínek. To právě, to zase... A já už asi bych jako plakala v jednom kuse, jako no. No já myslím, že všechno je tak, jak má být. Jo. No, slyšel jsem, že i taky skvěle vaříte, to možná... Jo? No tak. Říkal manžel. No manžel jo, manžel ví, že to má říkat, že skvěle vařím. Takhle, já se učím vařit, protože já jsem nikdy vařit neuměla a teď, co jsem začala žít s tímhletím manželem... A on neumí vařit. Tak jako nemůžeme si furt objednávat jídlo, že jo? Tak musím vařit. No je to takový zvláštní, no a on naštěstí není moc vybíravý, tak to je vidět, že je se mnou, že jo? Takže on to sní. Akorát já si tolik nepochutnám, no.
Ani. Vy to, co uvaříte, to nejíte? Jako jím, ale není to ten jako úplně gastronomický zážitek nějaký jako velký. Takhle, kluci, nepozvala bych vás na večeři. Dokud neotevřou restaurace. Ale jakmile otevřou, budete skvěle vařit. Jo, to zase. Jo, to já miluju. Jako, takhle chodit do restaurace a to je, na to vzpomínám často. A pláču. No ale jinak teda asi to doma koukám funguje. Tak manžel uvaří, postará se. Ne, manžel nevaří, pozor. Vůbec? Ne. Manžel sní? Manžel sní, samozřejmě vykřikuje, že je šťastný a má rád malou. Já jako nevím, co bych k tomu mohla říct víc. No to nevím, tak jak to máte domluvený, co smíte a co nesmíte říkat, že jo? No my jsme se nenabrýfovali, no. Neříkali jsme si, co tady budu říkat o něm všechno. No to se omlouvám. No spíš jemu se omluvte. Ale mimochodem, a svatba? Svatba byla. No, to jsem slyšel, že tam jste taky nějak ošidili. No my jsme ji nevošidili, to byla monumentální, pompézní svatba, na kterou myslím, že všichni budeme vzpomínat. Všichni, co jsme tam byli, budeme vzpomínat dlouho. Bylo vás kolik? 4 jsme byli. No. Vlastně 5, Betinka byla v břichu, to bylo 2 dny před porodem. Plánovaný porodem. Jste stihli jen tak? No, tak my jsme si říkali, co dělat, veď? Už všechno bylo připravené, doma smontovaná postel. Tyho, až jste jako nudili. No. Pojďme se vzít. No, co budeme dělat? Hele, zajedeme do Mělníka a vezmeme se tam. Tak jo, tak jedem. Tak jsme vyjeli, Renda vzal svoji bývalou přítelkyni, aby mu šla za svědka. Bývalou přítelkyni? Super, no. Já jsem teda volala svému bývalému manželovi, že by mohl jít on. A on se na mě vykašlal, že musí být v práci, jo. To nebylo od něj moc hezký. Ne, tak ne. Jsem vzala kámošku, no, tak jsme vyjeli a po svatbě... Tak jste měla zavolat jeho nový manželce, třeba přítelkyně? To jsem mohla, no. To mě nenapadlo, ale já na ní ještě nemám číslo, no. Tačka, omlouvám se. Ale příště, no. Třeba příště. No. A tak jsme se tam vzali takhle narychlo i bez prstínku. Kytku jsem teda měla... Moment, prstínek nebyl? Ale prstínek nebyl. No takhle, já jsem měla jako asi 20 kilo vody na sobě, jo. Takže já bych navlíkla tak možná tenhle náramek na prst, jo. Ale to vůbec, jako... Teďka já jsem tam ještě na tom vozejku a tak trošku s tou berlí a tak, jako to stačilo. No a jo... Musela být krásná svatba. Byla... Máte fotky z toho? Mám asi 4 fotky. Já jsem v té hysterii zakázala fotit všem, 4. No a ale byla dobrá, byl dobrý oběd, ten byl teda opravdu excelentní. Na pumpě jsme si dali husičku se zelím a s knedlíkem. No, na pumpě. Jo, takhle. Jenom abyste věděli, svatba se dá udělat za 3200 korun. Víte, kolik teďko zkrachuje svatebních agentur? No, ale zase aspoň se ty chlapi nebudou vymlouvat, že nemají na svatbu prachy, jo? Jo, to taky známe. Že řekne, hele, já bych si tě vzal, jenže svatba je drahá, že jo? Jako to je prostě... Ale svatbu platí tchán, ne? Jo, tchán řekne, nemám. A co? To ti neudělá vlastní tatínek. No, ale když to jde za 3200, to hnedka se rozjede, že jo? No, to se rozjede, Podívejte. Vy to měli podobně? Tak já to měl dvakrát už, takže... Takže po druhý jsi šetřil nebo poprvý? No, jako ono... Blbý, takhle viď? O tom přemýšlet je to jako fakt blbý, ale... A která byla dražší, ta svatba? To vlastně... No takhle, i kdyby ta první byla levnější než ta druhá, tak furt byla dražší než ta druhá, protože byla úplně k ničemu. Jo, to je pravda. Takhle, nejdražší na svatbě... To jsem z toho vybrusil dobře. Počkej, máš pravdu, že nejdražší na svatbě je rozvod. No, to je fakt. No. Takže když to sečtu i s tou svatbou, tak to bylo dražší ta první. No jo, to je pravda. U mě jako několika násob. Ale já toho stejně nelituju. Ne, veď. No. Teď... Byla to zkušenost. Jo, je to dobrý. Sice blbá, ale zkušenost. A vy jste ženatej? Jsem rozvedenej. Rozvedenej. Takže... A byla to zkušenost. No jo. Takže koukáme se všichni tři dost zkušení. Minimálně jednou. Ne, ale kam já třeba vůbec vám jako nesahám ani po holinky. Vy máte velkého koníčka rybaření, to mě zaujalo. A, bejvávalo. To bylo s minulým manželem.
tak holky to pochopí, no tak my máme jako často koníčky, jako mají naši manželé, že? To je pravda, no. Říká se, že ženy koníčky nemají. Tak si berou naše. My máme spoustu koníčků. Jako, ale my to nepovažujeme za koníčky. Tam to je jedno, by si tak jako... Jo, přesně. No. To je pravda. Ano. Jo, to je, no. No, takže jsem s ním chodila na ryby, ale jako sama jsem se ještě k tomu neodhodlala. Ale každý rok se říkám, musím si koupit rybářský lístek. Zase si to říkám, uvidíme. No. Teďka jako mým koníčkem měl být golf, jo? Jo. Ale myslím si, že to neprojde s tou Betinkou úplně. Jo, to nepůjde. To ona nebude chtít chodit. Na golfu jsou taky kočárky, ne? Že... Dávaj se do toho teda hole, ale... Jako jo, ale ono je rok a půl a neustále hledá nový rodiče. Takže aby běhala... Moment, jak hledá nový rodiče? Ale na golfu je dost velký sociální distanc, ale na druhou stranu. No, to a právě uvidí někde v dálce nějaký lidi a poběží k ním. A co já potom, že jo, jako tam lítají ty míčky. Zase to já furt jako doufám, že v té hlavě něco bude. Hele, hledá si rodiče, no já nevím proč. Já jsem čekala, že to přijde ve 12 třeba. A už to začalo teď. Občas je někdo tak sympatický, že s ním odcházím. Moment, a říká jste, že se stará otec, ne, o ní? No, a co, jako? No, jestli tam je někde chyba? Ne. To ona odchází jak jemu, tak mě, jako, tak když jdeme společně. To je, prostě někdo se jí líbí, má třeba hodně ráda popiláře, jo. S těma by odešla hned, jako. Dneska měla trošinku, to vypadalo, že nám uteče takovým dělníkům, co dělají dlažbu, víte, v jedné ulici na Vinohradech, tak nejdřív jim pomáhala dávat kostky někam jinam. Takhle ona se spřátelila společnou prací, jo, zase je dobrý. No a pak u ní chtěla zůstat. No tak uvidíme, no, jak dlouho vydrží s náma. Jako mě to je líto, to ne, že ne, jo. Ale je to moje jediná dcera, že jo. Ale co můžu dělat? Je tak, když se do světa nebudete jí bránit přece, že jo. No, neměla bych. No. Matěj třeba hrál skvěle popeláře. Jo. Ano. Jednom. Já jsem se vzpomněl... To by se jí líbil, to jo. Myslím, že jo. My už máme trošku jako jiný starosti. Aneška včera řekla Marušce, Aneška je to starší Marušce, že já radši neměla bráchu. To je smutný. No ale když jsme ještě u těch, když se vrátím k vašim začátkům, nebo takhle, povedete dceru k čemu? Předpokládám hraní, ne? Na hudební nástroj nějaký, tam jste dobrá? Tam je problém, no. Betinka má jako hodně hudební talent, tak nějak viditelný, slyšitelný. Takže já to potlačuju. Ano. Já jí třeba vyprávím o tom, ona miluje housle, jo. A to teda od malička jí říkám, že housle jsou zakázaný nástroj, že to je ilegální hrát na housle, že nesmí. Akorát, že jako už jsem... Ty nástroje rozšířila na poměrně dost velký počet. Už to začíná vypadat, že legálně je jenom klavír. Protože ho máme doma, tak nemůžu říkat, že matka dělá něco nelegálního. Ale já rozhodně nejsem demokratický rodič a nebyla bych ráda, kdyby šla k divadlu nebo k muzice nebo k něčemu takovému. Já ji ukazuju třeba, když se koukáme společně na zprávy. No, to jsem zvědavý. Občas řeknu, to je debil, jo, aby věděla. A občas, když tam je třeba nějaký lékař, jo, tak říkám, podívej se, Betinko, to je hezké zaměstnání, lékař. Jo? A vy myslíte, že to pomůže? Ale můžu to zkusit. To můžete. Jo, budu mít čistý svědomí. Že jste ji vedla k tomu právnické fakultě nebo tak, k medicíně? No. A že jste hrála, ne, na klavíra? Jo, to jo. A herečka se z vás tak no, právě, no. To taky jako nepovedla úplně. No, právě, no. Já, když vidím ten smutek v očích, jako maminky, tak... Mě ještě, když jsme tady řešili s jedním pánem, kolik ovládá jazyku, asi 27, myslím, že tam padlo, a na úrodnou půdu. Já vím, že vy jste někdy říkala, že pro roli, že vlastně byste byla schopná odehrát roli v jakémkoliv jazyce. To bývávalo. Ale no, pojďte představit, že jako před narozením... To jsem byla jako ostrovačka trošku. To bývávalo. To bývávalo. No, takže jako před narozením šlo všechno, jo, dítěte. No. Teď nic. No, ale jo, ale je to skoro tak. Já jsem zkoušela v prosinci hru. Je fakt, že jsem byla trošinku ty dva měsíce, co jsme to zkoušeli, sfetovaná, protože mě strašně bolela záda a neustále mi dávali nějaký injekce a nějaký tramal nebo co. To vám dával někdo na hlavním nádraží? Nebo?
to jsem nevěděla, že to tam dávají taky. No, takže sice tam byl tenhle ten malej handicap, ale já jsem se opravdu nemohla naučit text, jako. Takže ano, je před porodem a je po porodu a rozhodně teď bych neskoušela žádnou rolu v jiném jazyce než v češtině. A i v češtině by byla třeba taková jako moje vysněná role v tuhle chvíli, pokud bych teda... No jistě, přejte si. Jo, děkuju. Matka. Takhle jako, takhle... Ty princezny a tak, to já vím, že to je pryč. To vůbec to nikdy nemohlo být. Ale víte co, takovej pacient v komatu. Ale hlavní role. V nekonečném seriálu. Ale to měl pan Kačer, myslím, že v nějakém seriálu tady na Primě, že měl jakože... Budete mít 120 natáčení. Půl roku ležel a právě a všichni se nad ním scházeli a vyprávěli si. A on tam takhle ležel. To je geniální. Hmm. A já třeba před 10 lety bych vám řekla, to je strašná role. Tam si nic nezahraješ, tam jenom ležíš, nic. A teď, tyjo, to je role snu, tyjo. Tam se nic člověk nemusí užít, žádný text. Pecka, no. Já, žádný líčení, žádný kostýmy, nic. Lehneš, ležíš. Konec, díky. A pak vám přijde faktura. No to je krásný. Takže to je teďko vysněná role pro rok 2021? Jo, to by se mi hodně líbilo. Jo. Takhle ne. Takhle, když někdo přijde s něčím jiným, tak jo, jako, ale nebudu mít z toho takovou radost. Ne, kéž by vyšel 120-dílný seriál Pacientka na operačním stálu. Jo, no teďka jenom přemýšlím ty pacienti, já když jsem hrála v tom jednom zdravotním doktorským seriálu, tak ty pacoši to neměli jednoduchý na tom sále, jo. Tak co tam na tom sále chcete hrát? No ne na sále, na pokoji. Na jo, sále vás operujou, to není... To není sranda. To vám třeba dají takhle vinou klobásu na břicho a dělají, že to jsou střeva. A vy tam ležíte s tou vinou klobásou. Pájej to pájkou, takže to strašně smrdí. Vy se nemůžete ani hejbnout. Ne, to není dobrá role. Honzo, to neberte, až vám nabídnu. Jasně. Jo, to ne. Kdyby zjistil, že jsem dobrý jenom jako střevo, tak ne, to je to nebrá. Ne. Pacient na JIPu, to je krásná role. Tam vám maximálně zavedou trubičku do nosu, přikryjou vás, ležíte a oni nad váma blekotají ty dialogy. Krásný, krásný. To si přejete. No. Tak já vám to taky přeju. Luce Wittnerová.